prostoru a na závěr ještě vám představím rozhodčí, které budou působit dneska v Vídně. Jsou to Adéla a Barbora, takže to budou rozhodčí v Vídně a při fotbalu přijdou také dva rozhodčí, kteří tady ještě nejsou, ještě přijdou nějakou úlohu. Tak přijdou za chvíli, na tu 10. hodinu, jak začne to mají kopané. A také vám představím hlavní rozhodčí dnešního turné a to je paní učitelka Nejkalová z naší školy v Ráječku. Ještě vám představím Marka Cestu za Vídněnou, za fotbal a za nejlepší hráče. To si musíte vybojovat. Okay? Takže na závěr dnešnímu sportovnímu soutěžení třikrát, ale pořádně na hlas. Dar! Dobře. Ano. Takže bože to na jednu stranu, dobravit na druhou. Thank you.
Dnes večer začíná mistrovství Evropy v Kopané ve Francii, ale my jsme v ráječku. A zase jsme dlouho přemýšleli, kdo z hráčů by si zasloužil tento pohár pro nejlepšího hráče. Rozhodli jsme se nakonec, že to bude hráč, který se jmenuje Dominik Douhar. Takže dovolte, abych vám všem sportovcům, rozhodčím i vašim paní učitelkám, abych vám všem poděkoval, popřál vám hezký zbytek školního roku a ještě hezčí prázdniny. A pevně věřím, že se za rok tady sejdeme s většinou z vás. A jak jsem vám říkal ráno, že možná na pár let se některý z vás dostanou k nám velký sportovní událost. Tohle všechno vám přeju a na závěr dnešního soutěžení jednou, ale opravdu pořádně. Stáváme se na to. Dnešnímu soutěžení jednou. Nazdar. Nazdar!